Mě taky. Mě taky. Úplně klidně. Mě úplně politicky vadí. Jsem mu docela hodný, ten balon mi docela překáží. Jo, ten je taky náš blížný. Já nehrám stopera. Ale vadí. Aby startuje! Aby nula, nebe! To bych dělal ale kotou za spustý slova ještě. Ty. Ale ta zve i když stříhá tam, to je jedno. V těch vyšších se to nedělá jasný, ale tak tady nejsou prováči. Chápeš? Já se vyhledu na YouTube. Nejsou soubory, a nějak to půjde. Prostě fakt je to nejvíc. Ale nasadil mu, nebo mu nějaké. Já on tady nejvíc. Jaký je auto? Červený. Ševika. Přišel taky, kde jí máš. Ty vole. Že jsi měl o tom balu ve střelu. S kým? S tím úplně převejšel, ale s tým veším, tak se tomu nepůjdu. Já taky. A proč bych jí to měl? Já bych druhou tribu. Proč bych jí to měl, vole? Dobrý je. To je dva zrovna. Tak to nevíš, co byl před ním do baráku. Ty jsi neviděl, ne? Ty vole. Centra takhle. Takhle, do tamtu.
Ciao. No. Jo? Podobný jako jste. No. Ale nevím, si to bude dobrá zároveň. Jedno, jedno, bol, jedno! Jindy hra úplně skvěle. Musíme hrát na to. Nešel jsem. Co? Jdeme. Ej, dobrý. Dobře. No, ty jsi vždycky na půlce, když tam chcem trochu. Až budete mít takový procento. Tak já mám procento nejvíc odehraných minut. Čo? Odehraných minut. A já? Já hral každý. Já jsem bral takový. Ne, vlastně já jsem to střídal. Ne, myslím, že jsem střídal. Ty můj člověk. Tady jak si nemůžu, tak už čeho půjde. Tady. Nebo nevím, co říká tu. Ne, to mě bylo křeslo a to bylo ve Vansdorfu. Bylo ve Vansdorfu. Ty vole. Já už jsem přijel, kdo jsem vyšel sám, šel by sám. Ty vole, to nám. Teď by šel sám. To si tak. No kámo. Záleží na druhou stavu. To bylo tak jako cokoliv, ty vole. Ale když jde sám na bránu, tak dá jim v tom.
Říkám, že nikdo ten čekal, že se ale nemůže začít. Jo, ty proti zvolu se to. Ty taky ne, ale protože. Číslem 9, Michal 11. Ty vole, to nekopet tam. Nebo už to nejde dlouho. Přesně. Tvůj tam? To bude tam. To by je zase. Kdo by to měl postavení, ale přesně bych musel zavout toho. Postalo mi to malo. Nejlepší, že bude to postavit. Co? Jak se to postavit? Natož to. Kámo, on už to neumí, ale můj táta, kámo. Natož to. Dřív, kámo, v přirodní. Natoč to všichni. Jsem to říkal. Jsem to říkal. Joj, tyvo. Musím mi tady vybíjat ten telefon, tyvo. Co ti vybije? Chceš powerbank? Jo, rozbije. Hej, Freddy, proč ty máš takový rozhlasený? Vím! Dobrá džubra, tyvo. A co? Jak jsem zahodil toho týpka. Který jo? Který jsi? Jo, viděl. To bylo hustý. Řeknu. Hej, já si to udělám.